Sobotu plnou kvalitního vína, zpěvu a muziky nabídli široké veřejnosti tvrdonští a kostičtí vinaři 3. červencový víkend. Účast byla i přes nepřízeň počasí hojná a na návštěvnících akce za vínem na podluží bylo znát, že i něco tak triviálního, jako je déšť, neodradí od setkání s oblíbenými vinaři. Odkud jste sem přijeli? Z Egbelu. Egbeli, partnerské město Tvrdonic, krásné městečko. Pozývám všetkých, dojdite se na nás podívat. A vy už tady tu akci znáte? Já jsem tady asi čtvrtý ročník, minulý ročník jsem vynechal, ale lutujem toho, že jsem nedošel minulý rok. A jak se vám to líbí, jak byste zhodnotil? Keď vynecháme počasí, tak výborná akcia. Nie som tu prvýkrát, už jsme tu boli viackrát, asi tak tretíkrát som tu. A co je ten důvod, proč sem rádi jezdíte? Tak akože my sem chodíme jednak za dobrým vínom, ktoré je tu perfektné na Južnej Morave a za príjemnými ľuďmi, lebo je tu fakt akože nádherná jednak atmosféra a jedna chuť tohto lahodného moku. A už tu máte nejakého obľúbeného vinaře? Máme tu samozrejme obľúbeného, hneď tuto vinárstvo ďalej, Luboš, takže tam chodíme pravidelne a tam sme aj včera niečo popili. Přestože se jedná o akci tradiční, letošní ročník se od toho předchozího lišil. Kvůli epidemiologické situaci došlo hned k několika změnám. Především se ochutnávka uskutečnila pouze ve Tvrdonicích a sklepy v Kosticích zůstaly zavřené. Hosté však o nic nepřišli, protože zdejší vinaři těm kostickým takzvaně poskytli azyl. Měnili jsme termín, nevěděli jsme přesně kam ho zadat. Samozřejmě návštěvnost a tak dále hrála velkou roli, hrála roli taky obsazenost tady zdejších penzionů. Díky koronavirové sezóně opět byl poskytnut azyl i kostickým vinařům. Jsem rád dokonce, že to je tady přímo ve Tvrdonicích všechno, kdy to je na jednom místě. Snížil se nám problém s nějakou dopravností do další dědiny a tak dále. A jaká vína mohli návštěvníci ve sklepech ochutnat? Od klasických odrůd až po ty speciální. Víceméně dělám každý rok nějaký pokus. Letos jsem si nachystal nachmelené víno a kávové víno. Víno Frizzante už dělám 3 roky. A o které vína je největší zájem? Samozřejmě o ty speciality. Není špatné odrůdy, jenom špatné víno, jako jo, protože můžete mít lepší Miller, jak nevím, Riesling Rýnský, že to je jenom o tom, prostě kolik času věnujete vínu, jaké máte hrozný a tak dále. A jaké kvality by podle vás mělo mít dobré víno? Tak když to budeme jako, záleží, jestli to budeme striktně, co je z vinařského zákona, že tak tam to budeme ale ohledně cukru. To neznamená, ale vždycky to víno je potřeba dopěstovat ty hrozny do těch cukrů nejvyšší. My jsme třeba zrovna dneska se ze sklepmistrem bavili o tom, že třeba je vhodné opravdu určitou odrůdu, což je třeba Roulant Cherry, sklízet mezi 1 maximálně 22, jo, protože chce, aby tam byla svěžest, aby tam prostě byly kyselinky, jo, aby to bylo trošku na delší ležení, takže není, ale to už vinaři se tímto řídí delší dobu, že víme, že není jenom podstatný ten cukr, ale že ta sladěnost prostě těch kyselin, cukru a vůbec jako té harmonie, to je podstatné. Jako jo. Do Tvrdonic jezdí návštěvníci nejen za kvalitním vínem, ale také za komorní, téměř rodinnou atmosférou. Mohou si s vinařem povykládat, seznámit se s jeho prací a poznat krásy jihomoravských obcí. V rámci akce mohou hosté poznat také příjemné prostředí penzionu Morava. Zapojili jsme se samozřejmě, že chceme podpořit místní zahrádkáře, místní vinaře, protože v těch Tvrdonicích je nás trošku poskromnu, ale jsme rádi, že každý, kdo může, tak prostě zapojí se do tohoto, do této akce. Myslím, že je to výborná akce. I když nám nepřálo počasí, tak všem přeju, aby to přineslo jenom ty plusy a bylo to výborné.